Čau, já vás vítám u dalšího dílu seriálu Tolky s Hrlčanskem. Na tomhle místě náš seriál začínal a já se do kraje kamenů dneska vracím. Ale na tenhle výlet nejedu sám. Takže dneska vyrážíme na lesní stezku u Petrovic. Jdeme na to. Auto je ideální nechat u Petrovického fotbalového hřiště. Odkud je to na začátek lesní stezky jenom kousek. Přivítá vás dětské hřiště se skluzavkou a různými prolejzačkami. Počítejte s tím, že se tady s dětmi na chvíli zaseknete. Stezka je vedena po lesních cestách, není nijak náročná, zvládnou je malé děti i maminky s terénním kočárem. Na zastavení u Tří bříz nalezdete vybudovanou ptačí pozorovatelnu a také edukační tabule o nejznámějších ptácích našich lesů. Posezení u čtyř lip přímo vybízí k tomu se na chvíli zastavit, dát si svačinu, teplej čaj a užít si ty krásné barvy podzimu. Chceš čaj, Máťo? Ne. Základní okruh měří něco málo přes kilometr. Pokud by vám to nestačilo, můžete si stezku prodloužit a dojít až k Menhiru. Lesní stezka v Petrovicích je ideálním místem, kde strávit krásné rodinné odpoledne. Tak, doufám, že vás tenhle ten výlet bavil a třeba vás inspiroval k tomu, abyste na tohle místo vzali svoji rodinu. Je to nádhera, podzimní barvy lákají ven, tak vyražte. Pokud sem pojedete, určitě sdílejte fotky pod hashtagem Sedlčansko, rádi se na ně podíváme. Do příštího výletu se budu těšit, mějte se krásně a zatím čau.